18. ročník koncertu pro kamerunské kozy na letním amfiteátru v Bílině letos opět potěšil milovníky rockové scény a již téměř tradičně návštěvníky pozlobilo deštivé počasí. Festival zahájila legendární punkrocková kapela Totální nasazení. Zdravím vás, Totální nasazení! Koncert pro kamerunský kozy v Bílině byl super! Moc děkem za pozvání, bylo to parádní, užili jsme to a těšíme se zase někdy tady v Bílině. I přes tu vodu a velký déšť, jste byli fantastický, díky moc. Děkujeme. Čau. Následovala skupina The Atavists, držitel ceny Anděl roku 2018 v kategorii Objev roku. Čau, my jsme Totální nasazení, teda The Atavists. Máte tady skvělý kozy, my jsme The Atavists, ahoj. Čau, Bílino. A děkujeme za lžičky. Děkujeme za lžičky, ahoj. Česká crossoverová kapela Gaia Messiah je na scéně již 20 let a pořád má co nabídnout. Čus, Parto. Kamerunské kozy a Gaia Messiah zdraví Bílinu. Byli jste všichni úžasní, děkujeme. A na přes rok třeba. Naschledanou. Vy jste byli nejlepší. Zdravíme Bílinu a všechny bílínský fanoušky a těšíme se na pořádný kotel. Nazdar. O závěr festivalu se postarala thrash metalová kapela Arakain, kterou jsme v Bílině mohli v minulých letech vidět již několikrát a ani tentokrát nenechala své fanoušky v klidu. I přesto, že návštěvníci festivalu několikrát zmokli, nic to neubralo na skvělé atmosféře. Stánky s občerstvením nezahálely a rocková muzika se hrnula z pódia. Připraven byl také stánek s exkluzivními míchanými nápoji a grill s klobáskami a hamburgery. A nezbývá než pozvat na další bílinské akce. Koncert Richarda Millera v letním amfiteátru dne 13. srpna, tradiční Revival Fest, který se uskuteční 20. srpna a vystoupí zde revivaly kapel The Beatles, ABBA, ZZ Top či Nirvana. V září pak určitě nevynechejte bílinské slavnosti aneb Den horníků, kde vás potěší kapely jako MIG 21, Oceán, Jelen a spousta dalších na několika scénách.